V Domě dětí a mládeže proběhlo vyhodnocení soutěží Můj mazlíček a Barevné jaro. Soutěž byla určena pro jednotlivce i kolektivy, a to v kategorii výtvarné a fotografické. Výtvarné práce nebyly omezeny technikou ani formátem. Do soutěže se sešlo jak mnoho výkresů, tak keramické výrobky, vystřihovánky a další rukodělné práce. Účast v soutěži byla hojná. Je vidět, že téma Můj mazlíček je velice oblíbené. A bylo to strašně těžké se rozhodnout, která práce je lepší, protože každá práce prostě se nám něčím líbila. Takže musím říct, že opravdu ty výtvory byly úžasné. Paní ředitelka domečku Marie Blašková poděkovala všem kolektivům i jednotlivcům, kteří dodali do soutěže svá dílka, a začala postupně předávat ceny prvním třem vítězům v každé kategorii. V kategorii mateřských škol získal druhé místo David Kenich. První místo získala Kateřina Kokošová. Kategorii první až pátá třída základních škol získala třetí místo Lucie Vršecká. Druhé místo připadlo Lence Pocnerové. A cenu za první místo vyzvedla paní učitelka ze čtvrtého ročníku základní školy praktické pro své žáky Pavla Hinka a Láďu Dunka. Třetí místo v kategorii 6. až 9. třída získali žáci 6. a základní školy Václava Havla, David Jedlička, Alžběta Čiperová, Barbora Berková a Veronika Laurová. Ve fotografické části soutěže získala třetí místo Anna Stachová. Třetí část soutěže byla věnována keramickým výrobkům. Cenu za druhé místo v kategorii mateřských škol získala Eliška Sedlářová. V kategorii první až pátá třída získala třetí místo Pavla Svobodová. Pro odměnu za druhé místo si přišla Anetka Bauerová. A vítězství v této kategorii získala Vanessa Pokorná. V kategorii 6. až 9. třída si odměnu za druhé místo převzala Tereza Šimková. První místo v keramické soutěži získal Tomáš Pokorný, který již pátým rokem navštěvuje keramický kroužek v Domě dětí a mládeže. Do soutěže jsem se přihlásil s keramickým táčkem. No, udělal jsem si takovej hlínový trichtýř a na něj jsem posadil hlavu, takovou kuličku, a pak jsem k tomu dodělal jenom takový detaily. Soutěže Barevné jaro se zúčastnili kolektivy mateřských a základních škol, školních družin, ale také rodiny či jednotlivci. Soutěžní exponáty byly vystaveny na velikonoční výstavě v domečku. Každý návštěvník mohl hlasovat pro výrobek, který se mu nejvíce zalíbil. Ale i já vám za Dům dětí a mládeže moc děkuju za to, že s náma spolupracujete, za to, že sem výrobky na výstavu dáváte a že především na tu výstavu chodíte se dívat, protože pak to má smysl. V dětské kategorii získal třetí místo kolektiv školní družiny při základní škole Václava Havla. Tak do soutěže jsme vyráběli farmu, vlastně dvě. A jaká to byla farma? Co bylo na té farmě všechno? Různý zvířátka, takový i domeček a i třeba holubník a stromy. A jaká zvířátka tam byla? Třeba kravičky, pak tam byly kohouty, kuřátka, koně, pak tam byly prasátka. A jak jste je vyráběli, to zvířátka? No, obkreslili jsme si zvířátko a pak jsme se je vybarvili. Cenu za druhé místo si vysloužila mateřská škola generála Klapálka. První místo v soutěži získali za svůj výrobek děti ze školní družiny generála Klapálka. V kategorii dospělých si vítěznou cenu převzala paní Dagmar Vaněrková.